pochroumaných kotníky. Co to bylo? Skoro to vyšlo. Hej, Kabo, ušlápneme, jo, teďka. Dáš tady hluk. Ptáčky tady zpívají a ty tady děláš takový... Ptá, ne, to ten mlýnek. No, ty si meleš. Ty taky meleš. Nejsme tu sami. Nedělej to. Potřebuji záběr. Jo. Hej, aj z boňáku, za hokej. Já jsem trouba, vyhoukám. Za hokej. Nebudu houkat. Hokej. Dělej, huhu. Huhu. No vidíš, že to jde. Ještě jsme vůbec neřekli. Kam jdem? Tak to řekni. Dá. Challenge. Cesta nahoru. Výběh. To na té kamery vůbec není vidět, jak je to strmý. Běh se psem nahoru. Není, no. Tak já pokládám kameru. Levnov a ne zřícení na Ketkovice. Dobí to. Lehce exponovaný úsek.
To je blbeček. Cestička a trnitá. To budou obroušené drátky. Čti. Cizinči. A musíš víc nahlas. Cizinči. Cizinči. Pojďte. Teď. Cizinče. Prosím. Prosím. Tak je ukáž světu. Co, jaký to máš pocit se sestupu? Byly to takový feraty se psem. Ne, nejeď. Není. To je jedno. Kde tam cesta je? Tam má. Nemám si se nemá koupat. Hop! Hop! Ježiš, to byl odpich! To byl odpich! Ty zase vypadáš. Co to je za ty tlapy? Co? Co to tady je za ty tlapičky? Špinavý. Kdo nepůjde do auta? Kdo skočí na paničku? Kdo nepůjde do auta s takovýma ťápinkama? Vina, vina. Ty máš gumovky? Ty máš gumovky? Vy je máte taky takový, ale není to nemáme, na vás vidět. Ne. Máte? Ne. Jo? Ne. Taky je máte takový. Čistotný pes. Ne. Čistotný. Na něm to jenom není vidět. Ne, on je čistotný. Není čistotný. Je. Tam jsme a někam jdeme. Tak spalíme. Máš bláto na čočce. Máš taky bláto na čočce. Kousek a už to bude. Taky máš takovou radost, kopce jako pejskové. Už jsme na náhorní plošině. Co říkáš? Ještě zdrávás musí říct. Zdrávás. Mario. Mario. A Luigi. Máme signál? Mám signál. Už a? Máme i mapu. A jdem dobře? Zdá se, že ano. Slovo zdá se mi moc nelíbí. Ano, jdeme dobře, jdeme dobře. No jako... Jdeme jinudy, než jsem chtěl. V podstatě se navážem na cestu, kterou už jsme šli. Pejsci se taky navázali. Hmm.
se vracíme cestičkou zpátky do Ketkovic. Jsi tam vykládal, jsi mi pomlouval, já jsem to slyšela, jsi tam něco mumlal. Ketkovice, civilizace. Nezmlkli jsme a jsme tady. A teďka směr Brno, Zavče nás odveze. Přesně tak. Tak pac a rec. Mávejte. Čus.